dneska máte. Jsme tady u dalšího videa a jsou to oblíbené produkty za měsíc duben. A dlouho jsem nenatáčela žádné takovéto povídací video, protože pro mě byl měsíc duben docela vytížený, protože nám začalo zkouškové, nám začíná trošku dříve, protože jsme ve třeťáku, musela jsem dopisovat bakalářku a ještě začaly soutěže, takže jsem vlastně s dětma každý víkend na soutěžích. A kdo mě sledujete na Facebooku, tak určitě vždycky tam napíšu, jak jsme si vedli. A zatím je to docela dobrý, tak doufáme, že nám to vydrží. No a ještě jsem k tomu byla nemocná, takže jsem měla antibiotika a všechno se to tak shrnulo dohromady, že jsem neměla vůbec na nic čas, ale konečně teďka jsem se teda k tomu dostala, takže vám ukážu, co jsem si koupila za měsíc duben a můžeme jít rovnou na to. Takže první začneme s takovou tou kosmetickou stránkou a ukážu vám jako první asi tento Milani Baked Blush. A určitě jste si třeba všimli, kdo sledujete americké youtuberky, že tato tvářenka je opravdu velmi, velmi oblíbená, tak jsem to nemohla vydržet a objednala jsem si ji taky. A když ji otevřete, tak vidíte tady takhle tu zapečetěnou tvářenku. Já ji mám v odstínu Luminoso a ještě ji mám jeden odstín mám ještě, ale ten se ještě neotevřel, protože si nejsem jistá, jestli ho teda opravdu chci, ale asi ano. Pak tady je takové to zrcátečko a ještě k tomu dostanete takovýto hezký štěteček. A ten štěteček je docela dobrý, já nikdy moc nemám rád ty štěce a tak, ale tenhle jsem docela i používám. A je to teda krásná taková broskvová barva a teda já jsem z této tvářenky opravdu, opravdu hodně nadšená, protože je krásně jasná, pigmentovaná, krásně se leskne a teda to je moje nejoblíbenější tvářenka za měsíc duben a určitě si asi tuhle tvářenku zase objednám. Kde jí sehnat? A já jsem ji nakupovala vlastně přes eBay a pořádali jsme soutěž, jmenovala se Poděbradská brána, nevím, jestli jste viděli, a měla jsem tam stánek s kosmetikou a právě jsem tyto tvářenky tam objednávala, že je budu prodávat a ještě mi teda zbyly, takže kdybyste měli zájem, tak mě můžete kontaktovat. A jdeme na další věc. Tak když už jsme u toho, tak zůstaneme ještě v takové ty produkty na obličej. Mám tady Andres Your Skin. Je to teda od Makeup Academy, MUA, známe MUA, a je to tedy rozjasňovač, je to krásný takovýhle, moc se mi líbí ten motiv, a teda rozjasňuje opravdu krásně, vidíte, že se leskne, a tedy já ho vždycky používám tedy na ty lícní kosti, dám si ho trošku pod obočí, do vnitřních koutků a ještě někdy si ho dám takhle sem a opravdu jsem teda s tímto rozjasňovačem moc spokojená. Jestli ho někdo máte, tak určitě mi napište, jestli vám taky tak dobře slouží a opět jsem ho měla na té soutěži. A, takže se tam moc hezky pododával a já jsem si teda musela jeden vzít, protože jsem ním byla opravdu nadšená. A další věc, tady máme opět tvářenku a rozjasňovač, ale tentokrát je to od Revlonu. A je to trio, vlastně tvářenka, bronzer a rozjasňovač. Zase máte tady krásné zrcátko a je to zase taková, není to tak intenzivní barva jako u té Luminoso od toho Milani, ale je krásná, taková jemnější a tolik se právě neleskne. Rozjasňovač zase krásný, můžete vidět, moc pěkný a bronzer opět takový je tmavší, já myslím, že to bude na léto úplně nejlíp sedět a když se podíváte dozadu, tak přesně vám tady říkají, kam to máte nanášet, takže pokud si nejste jistý, tak to tady můžete trošku jako obšlehnout, takový taháček a jdeme dál. Další věc, tak mám tady EOS, určitě všichni znáte, že jsou to balzámy na rty. Já jsem toto dostala k Velikonocům, jako takové moje velikonoční vajíčko. A nejdřív jsem z něj byla úplně nadšená, protože jsem si vždycky tyhle EOS přála. A co se mi teda líbí, je to balení, ale já jsem si to balení teda představovala trošku větší. Ono je takový trošku mini a krásně voní vlastně. Otevřete a ta vůně, já mám myslím, že strawberry shortcake nebo nějakou krásnou jahodovou barvu. A moc teda hezky voní, škoda, že to nemůžete cítit. A opravdu jsem teda začala intenzivně si tu pusu mazat. A když vám řeknu, tak opravdu se mi líbí to balení, opravdu se mi líbí ta vůně, ale co už není tak super, já myslím, že když si koupíte Labello nebo Niveau, tak je to prostě úplně to samý a možná i lepší. Ale prostě zase ta vůně a to balení
musíte si vybrat. Ale pokud teda byste do toho chtěli investovat, tak si určitě pořiďte, těch vůní je úplně strašně moc. Ale pokud tedy a zase nechcete, tak určitě nějaké to label z českých drogerek úplně stačí. Tak a jdeme na další. Další mám tady korektor a je to od Maybelline, mám ho už teda hodně dlouho, ale začala jsem ho teďka používat a je se štětečkem a vlastně jenom takhle zatočíte a on vám vyjede a krásně teda se roztírá, je trošku světlejší a opravdu mě tedy vyhovuje, dávám si ho často takhle pod oči, abych zamaskovala trošku kruhy a trošku se mi rozjasnilo, protože zkouškové bylo opravdu náročné, nebo vlastně stále ještě probíhá, ještě mě čeká jeden těžký zápočet a zkouška. A tak tenhle od Maybelline, tenhle korektor jsem opravdu používala dost často. A další věc, co tu mám, tak je taková to černá tuška na oči a je od Essence. Nestála hodně a viděla jsem ji zase u českých blogerek a říkala jsem si, že to musím taky vyzkoušet, tak jsem si ji koupila. Má tady takovýhle černý, je to černý fix, je trošku tlustší, než jsem byla zvyklá a je tedy, co jsem chtěla vám říct, že je to I love punk, takže nebojte se, určitě to zase jako nebude nějaký extrémní, ale co se mi teda nelíbí a prostě už bych si to nikdy nekoupila, tak je ta vůně, nebo spíš, já nevím, zápach. Zkuste to určitě, jestli jste to někdy, jestli to máte, tak mi řekněte, jestli taky jako vám ten zápach dosti vadí. Ten fix je intenzivní, to ano, je hodně tmavý, a trošku se rozmazá, ale zase není to nějak teda extrémní. A musíte to teda nechat zaschnout. Ale pro mě teda ne, sice se to jmenuje oblíbené produkty, ale tenhle produkt teda za mě asi teda ne, protože se mi nelíbí ta vůně. Sice to pěkně drží, to ano, to jsem to měla, celý den to vydrželo, ale prostě ta vůně, to se mi opravdu nelíbí. Tak, ale nevadí. Co jsem si oblíbila do koupelny? Takže mám tady Balea Young Body Smooth a je to mango vanilka. A je to opravdu taková to s pumpičkou, je to teda tělové mléko. Píší o ní, že je to s mangem a vanilkou, jemné gelové složení s chladivým efektem, daruje pokožce příjemný pocit hydratace a svěžesti. Tak určitě, mě to moc hezky voní. Zkuste si to očuchat, je tam opravdu znát to mango, je tam opravdu znát ta vanilka a večer se s tím vlastně omyju a pak si jdu lehnout a stále to prostě na sobě hezky cítím, jak to krásně voní. A tedy za mě teda tento, určitě ano, mají to v drogérce a jak znáte, Balea nestojí moc a ta kvalita je poměrně velmi dobrá. A je to limited edition, takže za chvíli to určitě nebude. Tak a to bychom měli všechno z takové té kosmetické stránky. A asi toho nebylo hodně, ale já myslím, že to úplně stačí. Tak další věc, tady máme trošku takové hadříky. A co jsem vám chtěla ukázat? Chtěla jsem to ukázat v oblíbených produktech za leden, za únor, za březen. A ještě jsem se k tomu ani jednou nedostala, protože jsem to vždycky zapomněla. Takže teďka jdu trošku s křížkem po funuse, protože už to asi není ani potřeba. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli taky používáte takovéto pásy. A je to od Hipsy. Teďka se vyrábí další a je to vlastně, že si to dáte kolem pasu. A já, když jsem byla malá, tak mě babička vždycky říkala, a Pavlínko, máš košilku? A já jsem teda jako vždycky moc neměla, ale jednou jsme teda byli se základkou a hráli jsme si a byla zima a ona teda přijela a teď přede všema těma mýma kamarádama se mě začala ptát, jestli mám košilku a já jsem ji měla. Takže teďka, když se mě zeptá babička, tak řeknu, že mám takovýto pás. A pokud třeba máte nastydlá záda nebo prostě nechcete, aby vám nastydly ledviny a trošku na to trpíte a chcete prostě mít ten pas v teple, tak určitě doporučuju tyhle pásy, protože mě to opravdu hodně pomáhá a zase nejste taková nabalená, můžete si to dát vlastně jenom kolem toho pasu. Takže stačí, když máte nějaké hezké tílko a tohle si dáte, mají různé velikosti. Já mám třeba hodně hubený pas, tak já mám velikost extra small a můžete, určitě to ale zase není nějaké, že by vás to stálo a takže na takovéto věci ne, ale pokud chcete být v teple, tak vám tento pás rozhodně doporučuji, mají všechny různé barvy, růžovou, zelenou, dají se objednat, takže pokud zase chcete, tak já vám napíšu tu adresu. A další věc, co jsem si koupila,
A tady mám, možná, kdo jste mě sledujete zase na Facebooku nebo Instagramu, tak jste mohli vidět, že jsem si pořídila takovéto krásné neonové růžové kalhoty. Já tam dám fotku, abyste to viděli, jak to vypadá naživo. Doufám, že se vám to líbilo, protože jsme byli s dětma na soutěži a já jsem je právě tam měla. Jsou teda od Lindexu stály 400 korun, takže byly zlevněné. A určitě tam ještě mají, já jsem tam se právě koukala, vybírala jsem si a líbí se mi moc pěkně sednou. Já jsem teda v Lindexu jako nikdy v životě nebyla, ale kamarádka měla krásné květované legíny, tak se mi líbily, tak jsem říkala, tak se tam musím podívat. A měly tam teda nádherné jarní věci, byla jsem z toho úplně nadšená, ty ceny nebyly tak strašné, jako docela v pohodě, přišlo mi to lepší jak H&M-ko. A teda tyhle kalhoty moc dobře sedí, já jsem s nimi teda hrozně moc spokojená, takže neonové barvy stále jedou, říkala jsem to i v minulém videu. A protože ty neonové barvy stále jedou, tak mám i takový obleček, který je teda na aerobik, protože já strávím půlku svého života v tělocvičně nebo na závodech, takže mě se určitě sportovní věci hrozně moc hodí. A je to tedy opět taková to růžová neonová mikča. Je to od firmy Rhenish, což je švédská značka a mají krásné kvalitní materiály. Tak mají na golf, na jogu, na běh. Určitě to zkuste okouknout, ale ta cena je trošku drahá, ale ty věci opravdu vydrží hodně dlouho, takže pro mě se to určitě vyplatí. A teda na té kameře to nevypadá tak jako hezky, jak to vypadá na to, na člověku, já vám to zase ukážu. Tak to vypadá v akci. A zase nemá teda žádnou kapucku a určitě to vypadá dobře třeba na fik nebo tak různě. A k tomu jsem si právě pořídila tyhle kalhoty, což jsou klasické černé legíny, které se hodí zase na běh. Já mám teda na aerobik a jsou teda hodně takové těsné. Já bych možná mohla mít jako M-ka, ale vzala jsem si S-ka, jsem trošku taková stažená. Ale rozhodně to, oni se trošku vytáhnou, ale jenom trošku. A zase vám krásně sformují vlastně ty nohy a máte v tom moc hezký zadek, což se mi opravdu líbí a jsou to teda nejlepší tři čtvrtáky, co jsem kdy měla. A mají i v sobě nějaký super vlákna, já bych zase povídala všechno, to nemám nastudované, ale teda tyhle ty černé určitě doporučuji, pokud něco hledáte jako nějaké to opravdu kvalitní sportovní věci, tak ten Rhenish je sice dražší, ale zase tady to nebude mít tolik lidí a určitě se vám to vyplatí. A to mám všechno. Doufám, že se vám to líbilo, že se nás trošku inspirovala. Určitě mi dejte vědět do komentářů, co jste si pořídili vy. Teďka mě právě čeká ještě ta jedna zkouška, takže se budu zase snažit něco natočit a mám pro vás jedno takové super videjko. Doufám, že se vám to bude líbit. Je to takové posilovací, takže jsme se u toho dost vyblbili, protože mě s tím pomohl jeden kamarád, tak se na to těšte. Doufám, že to sestříhám co nejdřív. A asi tak, takže se mějte krásně, ještě bych vám klidně něco řekla, ale už nevím co, budu se učit, užijte si určitě květen, 1. máj lásky čas a buďte šťastní a kdo má maturity, tak vám držím všem hrozně palce, kdo děláte zkoušky taky a doufám, že se máte pěkně. Takže se mějte krásně a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj! A je to takto Pink. I love punk, sorry. Bunga jsou moje nejoblíbenější hudební nástroje za měsíc duben. Viděli jste někdo Big Bang, jak tam Sheldon zpíval? Playing on my bunga.
a poslední věc jsem si teďka pořídila. Tyto krásné ponožky, které jsou Happy Socks. Takže já bych chtěla být taky furt happy, tak abych byla furt happy, tak jsem si pořídila Happy Socks. A mamka mi říkala, že takové ty Happy Socksy kupuje, jak se jmenuje ten zpěvák, takovej docela s prachařem, Vojtadyk. Tak Vojtadyk si prý kupuje Happy Socks, tak to můžete omrknout, co takové veselé, hezké, super.